Toho dobrý večer všem. Děkujeme, že jste vydrželi i do této poslední prezentace. Vidím, že je tady 89 účastníků, to je na tuto pokročilou hodinu určitě fajn. Náš webinář má název Tablet jako nástroj pro podporu čtenářské gramotnosti. Moje jméno je Lenka Říhová a společně se mnou je tady Iva Jelínková, dobrý večer. Iva Jelínková a v následující půl hodině budeme mluvit o tom, jak a proč využívat elektronické knihy, jak a proč je tvořit a jakým způsobem zahrnout další možnosti mobilních technologií právě do procesu čtení a podpory čtenářství. Teď mi trošku mrzí, že tady už nevidíme ten náš první slide, nebo respektive aspoň ten třetí. Stále to máme tady v progresu. Někde problém asi. Prezentace se konvertuje. Tak já asi rovnou začnu. My těch slajdů nemáme tolik, tak je aspoň uvidíte menší, kratší dobu na té obrazovce. První a důležitá otázka je určitě, proč využívat technologie k rozvoji čtenářské gramotnosti. Podstatné je si uvědomit, jaký druh čtenářů dneska vyrůstá. Musíme brát v úvahu měnící se požadavky dětí a jejich časté využívání mobilních technologií. Technologií, které jsou nedílnou součástí jejich světa, jsou všude kolem nich a jsou jimi obklopeny od útlého dětství. Otázka je právě, mají současné děti zájem o knihy? Dokáží udržet pozornost v té velké konkurenci multimédií, filmů, počítačových her, vší té interaktivity a akce, která se na ně valí ze všech stran a na druhé straně je vlastně ta tichá kniha, se kterou je třeba dobré si zalézt do toho koutku a v klidu si s ní číst. Tady určitě narazíme na odpůrce, případně propagátory toho či onoho. Můžeme s tím nesouhlasit, ale naším cílem není tady a teď mluvit o výhodách a nevýhodách elektronických versus papírových knih. Bude vždy záležet na úhlu pohledu a zvolených kritériích. Každopádně, pokud chceme aktivní a silné čtenáře, kteří ovládají média a ne opačně, tak musíme brát v úvahu to, že nové technologie spolu s tradičními metodami a zkušenostmi budou utvářet budoucí čtenáře. Tady bychom si dovolili vložit do chatu jeden takový moc zajímavý odkaz. Je to knížka, interaktivní knížka Alenka v říši divů, která je takovým takovou typickou ukázkou toho, kam až může ta interaktivita v knihách dojít. Tohle je samozřejmě spíš taková knížka, aplikace. My se budeme dnes zabývat knížkami, které nejsou tak velmi aktivní, ale je to vlastně taková ta jedna stránka toho, co na ty děti působí. Naše prezentace je stále v progresu. To už mi připadá trošku podezřelý. Tak doufám, že mě budete poslouchat, když k tomu není ta obrazová dokumentace. Já bych teď ještě na začátek zmínila takové ty dva důležité pojmy, se kterými se budeme teď setkávat, a to je právě pojem čtenářská gramotnost, kterou samozřejmě utváří více složek. Jedná se tedy o obecné porozumění, tedy vnímání textu jako celku, schopnost postřehnout hlavní myšlenku, vysvětlit účel toho textu. Je to složka toho získávání informací, schopnosti najít v textu požadované informace. Je to také o interpretaci, o tom zobecnit své dojmy z textu a zpracovat potom ty informace nějakým způsobem tak, aby byly tomu čtenáři k užitku. Složkou je také posouzení obsahu textu, porovnat informace, které v textu najdu s informacemi z dalších zdrojů, vytvořit si a obhájit vlastní názor na ten přečtený text. A v neposlední řadě také posouzení formy textu, kdy čtenář hodnotí kvalitu toho textu, posuzuje její stavbu, žánr či jazyk autora. A tím druhým odkazem, který už je tedy vložený do chatu, je odkaz na webové stránky čtenářskagramotnost.cz, kde můžete najít spoustu dalších informací, typů a příkladů z dobré praxe týkající se právě čtenářské gramotnosti.
Tím jsme vyčerpali další slide, který nevidíte. A ještě jeden pojem, kterým se budeme zabývat, a to je pojem e-book nebo elektronická kniha, digitální kniha. To je v současné době velmi častý formát knih, s kterými se můžeme setkat. Tyto elektronické knihy jsou dostupné v různých formátech, z nichž nejpoužívanější jsou EPUB, který se dá přečíst téměř na všech zařízeních, podporuje všechny čtečky i tablety, a dále je to formát Mobi. Určitě. Jenom vás poprosím, mohli byste z vaší strany nahrát tu prezentaci, protože je zjevně poškozená, nebo tam je nějaký problém na naší straně, tak jak přišla mailem, takže mi to nikdo z nás tří, co u toho jsme technicky, nedokážeme teďka nahrát. Že pokud vy máte před sebou a dokážete ji nahrát, tak práva k tomu byste mít měli. Tak, ale pokusíme se. Ne, protože to nechceme komplikovat. No. Jestli tam vidíte Share My Screen. Ano. Tak napravo je tam takový trojúhelníček směrem domů, jako dolů, rozklikávací položka. Vybrat Share Document a pak najít tu vaši prezentaci u vás v počítači. Případně Share My Screen. Podporuje to i jiné formáty než PDF-ko? Může to být v Keynoteu? Zkuste, nejsem si tím úplně jistá. Myslím si, že to PDF-ko, pokud ho někde máte, by bylo lepší, ale každopádně je tak velké, že se nám jako nedaří ho natáhnout. Zkuste. Takhle, minimálně jako to můžete sdílet jako obrazovku. To by neměl být problém. Zkusím to dohledat a uvidíme. Ještě jeden mikrofon navíc. Určitě zkuste i ten Keynote, protože to PDF-ko on z nějakého důvodu nechce přijmout. A neříká nám ani moc, proč to nechce přijmout. Takže to právě zkuste. Z důvodu jednoduchosti převedli do PDF. No právě, že jsme to z toho přesného důvodu. Vypadá, že je moc velký. Já jsem ho přiznám se, že jsem ho zkompresoval asi na 2 MB a stejně tu chybu vyhlásil. Takže velikosti to nebude. Okay. No, se obávám, že to, nevím, jestli to zvládneme nahrát, protože nám to tam nechce. V tom případě nemůžeme vás poprosit, že byste si otevřeli ten keynote na obrazovce a sdíleli svoji obrazovku. Můžete. Trošku nás to možná drží, ale pokusíme se. To znamená. Já otevřu nový share a teď vlastně kliknete na tlačítko Share my screen. Ano. Tak. Ano. Tak. Teďka to pro nás chce odsouhlasit. A neděje se teda nic. Ono to vůbec na to sdílení nepustí. Píše to nějakou. Tak já se omlouvám. Přednášející teď asi se omylem vyply z místnosti, takže prosíme chvilku strpení, pokusíme se technický problém co nejrychleji napravit. Výborně, už byste měli mít připravená práva na vysílání. No, teď nás vidíte, slyšíte, ale nemůžeme sdílet. No, už, děkuji.
Nás to bohužel do toho screenování nechce pustit. Kvůli zabezpečení počítače. Takže... Ještě zkusím. Už vidíme prezentaci, vidíme plochu našeho technika, který tady nasdílal svoji plochu a bude vaši prezentaci přehrávat odtamtud. Takže výborně. Říkejte, kdy chcete přejít na další slide. Dobře. Děkujeme. Děkujeme. Máme se za technické potíže a doufáme, že teď už to bude v pořádku. Tak, jsme zpět. Doufám, že jsme tentokrát vidět i slyšet. V předchozích slajdech, které si tedy potom můžete vlastně pustit zpětně, jsou nějaké informace k tomu, o čem jsem mluvila. Tady jsme vlastně na tom slajdu, kde jsem skončila, který tak ve zkratce objasňuje, co to je ten formát e-book, jaké formáty, s jakými formáty se můžete setkat a jaké typy čteček nebo aplikací můžete použít. Prosím o posunutí na další slide. Děkuji. A už jsme tedy ve fázi, kdy už víme, kde se ty knihy berou, je nám to tak nějak trošku jasné. A teď jakým způsobem je využívat, jakým způsobem s nimi můžeme pracovat. Ty elektronické knihy nám v tomto kontextu poskytují různé výhody. Zaprvé jsou levnější než tištěné, jsou okamžitě k dispozici. Je snadné aktualizovat jejich obsah, což oceníme zvláště u naučných knih, encyklopedií a různých učebnic. Jsou samozřejmě interaktivní, mají tedy potenciál zlepšit zážitek ze čtení pro všechny děti, i pro ty, které vstřebávají informace více vizuálně. Umožňují ponořit se dětem více do alternativního světa. Umožňují propojit ten text s odkazy na další zdroje. Bývají ve čtečkách, čtečky bývají více účelové, bývá v nich integrované výkladové slovníky. V těch čtecích aplikacích je možné rychlé a snadné fulltextové vyhledávání, když se setkáme s nějakými informacemi, které potřebujeme dále vysvětlit. A hlavně, co nás zajímá právě v souvislosti s čtenářstvím, čtečky i tablety mají specifické funkce pro práci s textem, které umožňují dvě důležité věci, a to je přizpůsobitelnost vzhledu stránky, kdy si můžeme zvolit vhodný fond, velikost, jaké mezery tam budou, jaké osvětlení toho textu, což ocení zejména děti s nějakým problémem ve čtení. Výzkumy dyslexie dokladují význam kratšího množství textu na stránce, který významně ovlivňuje rychlost čtení, porozumění obsahu, eliminuje záměny hlásek, zrakovou únavu, oslabení pozornosti, což si může každý vyzkoušet sám na sobě, když právě zvolí různé typy zobrazení toho textu. A to důležité je právě o té podpoře čtenářství, které se budu věnovat v následujícím slajdu. Prosím o změnu. Tak, tady můžete vidět různé možnosti úpravy stránek. Jsou to screeny knih. V tomto případě jsem použila čtečku e-books, která je pro iOS systém, ale většina těch čteček má podobné funkce. Tady můžete vidět právě různé možnosti třeba toho podbarvení stránky v tom obrázku na začátku, různou intenzitu osvětlení a také třeba volbu zobrazení, kdy ta volba může být buď otáčení listu, anebo posuvné, což je zase pro děti s poruchami učení daleko lepší, protože si můžou jednoduše zvětšit ten text, který potřebují, vyselektovat si třeba konkrétní odstavec
nebo část toho textu. Také tady můžete vidět právě tu úpravu fontu a velikosti písma, co zase je důležité pro tu čtenářskou pohodu a pro to, aby vlastně ten zážitek ze čtení nebyl rušen těmi technickými detaily. Co se týče práce s textem, můžeme využít různé možnosti poznámkování, sdílení poznámek, nahrávání pro zpětnou vazbu, vytvářet třeba otázky, podtrhávat nebo zvýrazňovat slova části textu, což umožní třeba přípravu před čtením, kdy si děti označí obtížná slova a slovní spojení nebo hlavní myšlenku, odstavec, se kterým pracují, můžou si vybrat barevné odlišení, takže ty poznámky můžeme barevně odlišit podle toho, čeho se týkají, což může být třeba tuto informaci už znám, tomu ještě nerozumím, toto je pro mě nové. Je to vlastně takový ten, taková ta metoda kritického myšlení insert, kdy děti používají různé značky, tak tady vlastně mohou používat ty barvy. Můžou právě využít ty výkladové slovníky a vyhledávat ty neznámé slova, jak je na tom jednom obrázku, je vidět, že můžeme použít buď vyhledávání na internetu, na Wikipedii, nebo právě v těch slovnících. Je tady možnost poznámkovat text, klást otázky nebo na ně odpovídat. Sdílení těch poznámek nebo částí textu, takže učitel si může připravit otázky k vybraným odstavcům nebo částem, a takto připravený text nazdílet žákům pomocí e-mailu. Podobně žáci pošlou své postřehy k textu. Slabší čtenáři mohou také využít funkce předčítání textu pomocí syntetického hlasu. Těch příkladů tam můžete vlastně v těch obrázcích naleznout víc. Velmi se mi to právě osvědčilo u dětí s nějakými čtenářskými problémy, což by mohlo být také odpovědí na otázku, která zazněla v chatu o tom, jak využít tyhle ty aktivity se slabšími čtenáři nebo se začínajícími čtenáři, ale toho se budeme určitě ještě se tohoto tématu dotkneme. Prosím o poposunutí. Kde elektronické knihy brát? Většina internetových portálů má oddělení elektronických knih a přímo na jejich webových stránkách bývají i podrobné informace o vhodných čtečkách a způsobu stahování knih. Do tabletu se dají některé knihy stahovat rovnou prostřednictvím vhodných aplikací, které náleží ke čtečkám. To je zase informace z jednoho toho slajdu, který jste ze začátku neviděli, můžete se k němu vrátit. Jsou tady také odkazy na některé portály. A co rozhodně doporučuji vaší pozornosti a pokusíme se vám odkaz zase nazdílet do chatu, jsou stránky Městské knihovny v Praze, kde najdete nejen rady, jak číst a stahovat elektronické knihy, ale můžete si elektronické knihy také půjčit, stačí tam jenom registrace, a také stáhnout českou literární klasiku ve formě takového balíčku kompletního, kdy jsou tam autoři jako Karel Čapek, Božena Němcová, Jaroslav Hašek. Jsou tady také odkazy na další webové portály, kde se dají ty elektronické knihy stáhnout zdarma. Já teď předám k dalším slidem slovo Ivě, která vás provede tématem tvorby vlastních knih. Takže my bychom se nyní věnovali té praktičtější části, to znamená, jak vlastně vytvořit vlastní knihu, jak s ní dál nakládat. V tomto směru rozhodně nepovažujeme mobilní technologie za náhradu nějakých stávajících klasických nástrojů, počítačů, ale je to spíš příležitost nebo nová možnost, jak využít vlastní materiály, jak vložit vlastní poznatky, jak prostě pracovat s novým nástrojem. Určitě se na hotovou knihu můžeme podívat ze dvou úhlů, a to jak z pohledu tedy pedagoga, tak samozřejmě ale i z pohledu žáka. Pro učitele vždycky vlastní tvorba bude znamenat tvorbu vzdělávacího materiálu podle představ takových, jaké pedagog má, ale i podle potřeb žáku. To znamená, jestliže mi některý materiál chybí nebo není tak vyroben, jak si ho představuju, můžu využít právě aplikace na tvoření knih, abych si ten materiál vytvořila tak, jak mě a mým žákům bude vyhovovat.
Stejně tak můžu podobnou elektronickou knihou podnítit zájem o čtení, ale také především reagovat na specifické potřeby čtenářů, jak už tady zmiňovala Lenka. Mohou to být jak dyslexie, tak ale různá smyslová postižení, kdy můžu pracovat s velikostí textu, s jeho barvou, podbarvením, s fontem a tak dále. Mohu využívat i komunikační deníky, to se týká především žáků ve speciálních a praktických školách, ale věřím, že i v klasických školách komunikační deník v určité formě může najít svoje upotřebení nebo svoje uplatnění. Každopádně taková kniha obohacuje výuku už proto, že je pro žáky mnohem atraktivní a můžou pracovat se svojí oblíbenou technologií. Vždycky samozřejmě nejvíc záleží na rozvoji, na cíli, který chci splnit, nebo kompetenci, kterou potřebuji naplnit, a také kam tuhle tu aktivitu budu směřovat. Z pohledu summer modelu, který máte uvedený na slajdu, tvorba knih patří do těch vyšších pater, jako je modifikace cílů a plnění nových cílů. Samozřejmě tvorba příběhů rozvíjí nejen fantazii, slovní zásobu, souvislé vyjádření, ale také kritické myšlení. A už vlastně v průběhu hledání vhodných zdrojů a pramenů se žáci seznamují například s historií, se zeměpisem nebo s dalšími vzdělávacími oblastmi a dochází tady k propojení mnoha předmětů a aktivit. Motivačním vlivem na slabší čtenáře určitě kniha je také a stává se i takovým prostředkem k sebevyjádření i pro takové slabší žáky, kteří se neradi vyjadřují, kteří neradi hovoří před celou třídou. Může kniha vlastně být takovým prostředkem vyjádření svého názoru. Mnoho z aplikací nabízí možnost výsledky nebo i proces té práce sdílet. To znamená, že tím umožňují i určitý prostor pro spolupráci, pro vytváření společné knihy. Mnoho tabletů a dalších zařízení nám tímto způsobem proměňuje psaní takových těch tradičních slohů na poutavé vizuální dílo, kde používáme nejen text, ale také můžeme část toho textu namluvit, můžeme využít emoce v podobě obrázků a v podstatě celý ten proces psaní v podstatě děláme přitažlivější jak pro žáky, tak ale potom i pro nás, učitele, když to dílo máme nějakým způsobem hodnotit nebo kontrolovat nebo nějakým způsobem ho posuzovat. V tomto případě, kromě toho, že se žáci učí i všechny své výsledky prezentovat, obhajovat, ale i sdílet, a jak už tady zmiňovala Jitka Rambousková, jde nám i o to, aby děti uměly vyjádřit smysluplnou kritiku a svůj názor, proč se mi to nelíbí, proč se mi naopak tohle líbí, tak se samozřejmě zdokonalují i v práci s tou technologií. Velmi často potom při tvorbě knih využíváme takzvaný app smashing, neboli kombinaci nejrůznějších prostředků a aplikací pro to, aby výsledek byl co nejpoutavější nebo co nejvíce odpovídal nějaké naší představě, což znamená, že já v některé aplikaci si vytvořím obrázek, přes fotoaparát si udělám fotografii, kterou v další aplikaci mohu upravit, můžu vložit video, můžu vložit časovou osu, screen, můžu vložit odkaz. Všechno tohleto dohromady mi potom vyexportuju spolu s knihou a vlastně se stává takovým multimediálním prostředníkem a nositelem jak těch čtecích informací, tak i těch vizuálních. Já bych poprosila o další slide, kde bychom se už podívali na konkrétní hotové knížky, které vytváří jak děti, tak učitele. Znovu bych tady navázala na poznámku, kterou jsme dostali před webinářem ohledně využití tady těch prostředků, o kterých mluvíme, s žáky s minimální čtenářskou dovedností, to znamená s žáky na prvním stupni. A jedná se například u těch prvostupňových dětí o slabikáře a čítanky, které zaprvé podporují jak názornost, tak tedy sluchovou podporu.
A dokonce i malé děti jsou schopné vytvářet si svoje knihy o věcech kolem sebe právě s využitím fotografií, kreslení, ale i různých samolepek a takzvaných razítek, které nám naše aplikace nabízejí. Takováhle kniha je ve své podstatě navíc pořád nehotovým dílem, to znamená, že my na ní můžeme pořád pracovat. Když se dítě dostane k dalšímu písmenku, může mu paní učitelka připravit další stránku s novým písmenkem, s novým slovíčkem, případně s novou větou. Takže ta knížka, nemusíte ji mít hotovou v září, prostě celý rok na ní můžete klidně pracovat. Poprosila bych o další slide, kterým pokročíme ke starším čtenářům. A jedná se o čtenářský deník. Zase vidíte, že je tady využitý jak obrázek, který je nakreslený v jiné aplikaci, tak děti si tady zvolili různé fonty písma, různé barvy. Tenhle ten screen, který vidíte, je vytvořený právě v aplikaci Book Creator, o které tady budeme ještě hovořit. Jinak kromě čtenářského deníku můžeme využít podobné aktivity na kreativní vyprávění nebo vlastní postřehy ke knihám, shrnutí hlavních myšlenek a dojmů z nějaké knížky. Můžeme dál propojovat s tématy z oblasti člověk a svět. Pokud mohu poprosit ještě o další slide. Samozřejmě velkým tématem jsou nejrůznější témata z výuky. V podstatě cokoliv, jakékoliv téma, jakýkoliv předmět, můžu aktivitu z něj využít pro vytvoření vlastní knížky. V našem náhledu vidíte knížky, které se týkají oblasti člověk a příroda. Zase se jedná o skupinu aplikací, jejichž výsledky práce jsou právě zařazené do knížky. Můžeme s dětmi tímto způsobem učivo opakovat. Navíc se dotkneme různých výukových témat, ať už zase historie, nebo zeměpisu, nebo různých příběhů z literatury. Ale rozhodně s tímto stylem, nebo s tímto odvětvím využití témat z výuky máme největší a řekla bych takové nejlepší zkušenosti, když si dítě v procesu celého školního roku tvoří svoji vlastní učebnici třeba přírodopisu, tak si ty znalosti v podstatě nejvíc osvojí, nejvíc je pamatuje právě proto, že si s nimi tvořil tu knihu. Určitě, jo, už tady poposunu slide, tak poprosím pana kolegu, zda by to neudělal za mě. A dotkneme se téma, které je taky velmi důležité, a to je spolupráce. U tvorby knih můžu využít spolupráci na jedné knize, ať už se mi jedná o dvojici nebo o skupinku žáků, kteří tvoří jednu knihu. Ať už to je o tom, že se střídají v tvorbě jednotlivých stránek, kdy jeden píše text, druhý například kreslí, třetí může obrázek nebo text nazvučit, přečíst. Jde o to, že děti se musí naučit kooperaci, musí se dohodnout, musí zvolit téma a nějakým způsobem tu knížku sladit tak, aby působila jako celek. V tuhle chvíli samozřejmě potřebuji, aby ta aplikace měla možnost sdílení a i zpětného exportu do právě aplikace, v které se kniha tvoří. Protože jedna věc je knížku tvořit a druhá věc je knížku používat, prohlížet si a číst. Poprosila bych pana kolegu, jestli by teď nepřejel mi o dva slajdy níž, protože jsme tam trošku to pozměnili a děkuji. Tady vidíte další témata, která můžeme zpracovat při tvorbě knih, ať už jsou to různé slohové útvary, kdy děti jsou nucené formulovat myšlenku, využívat kritického myšlení nebo tvůrčího psaní, například dokončení příběhu nebo krátké příběhy, tvorba krátkých příběhů vycházejících ze světa dětí. Další takovým tématem, které se dá hodně využít s dětmi, jsou záznamy nejrůznějších návodů a pokusů. A zase, ať už se jedná o děti starší nebo o děti mladší, u těch dětí mladšího věku pracujeme ve skupině, kdy například děti tvoří a učitel to zaznamenává, nebo i jako učitel udělám předem dětem nějaký návodní postup, krok po kroku, jak se která činnost tvoří, zatímco u dětí starší už si
tento záznam tvoří sami a můžou ho použít právě do knihy. Můžou tímto způsobem vysvětlit matematickou operaci, rozkrokovat nějaký chemický pokus, ukázat výrobu nějakého výrobku z papíru. Tahle ta všechna témata jsou samozřejmě jenom takovým nápadem nebo motivací, k čemu všemu mohu výrobu knihy využít. Já bych poprosila teď o ten slide zpátky, jestli můžu chtít. Děkuji. A určitě bych tady zmínila aplikaci, kterou tady vidíte, protože aplikaci pro tvorbu knížek je obrovské množství a nabízejí nejrůznější nástroje a různá prostředí. Existují pro všechny typy tabletů, ale některé se spíš více hodí na učebnice, jiné spíše jako na výrobu záznamů z cest nebo vlastní vyprávění. Nejrůznější aplikace máme na rozvoj slovní zásoby, jak v češtině, tak v cizím jazyce. Určitě potřebujeme takovou aplikaci nějakým způsobem posoudit, podle něčeho ji vybrat. Taková tři kritéria, která považujeme my za nejdůležitější, je možnost vložit vlastní materiál. To je v podstatě to nejdůležitější, co od té aplikace očekáváme. Musím tam dokázat dát vlastní obrázek, vlastní fotografii, vlastní video. Druhým požadavkem, který na aplikaci máme, je export a sdílení této knihy, protože pokud ji budu mít ve svém zařízení, je mi ta kniha celkem na nic, potřebuju se k ní dostat, chci ji někam nasdílet, chci, aby si někdo prohlédl, případně na ní reagoval. A třetí, o čem jsme hovořili minule, bylo spolupráce více autorů na jedné knížce, případně nějaká oddělená prostředí, kde mohou ty jednotliví účastníci pracovat a pak tu knihu dát dohromady. Aplikace Book Creator, kterou tady vidíte, splňuje všechny tyto požadavky a navíc má ještě další benefity. My osobně ji považujeme za opravdu jednu z nejvydařenějších aplikací. V současnosti existuje pro obě platformy, jak pro iOS i pro Android a teď nejnověji i pro Windows. Cenu, kterou tady vidíte, tak tato cena je pro iOS, předpokládám, že u ostatních zařízení bude podobná. Můžeme zde pracovat jak s obrázky, s textem, s kresbou, s kreslením přímo do té knížky, se zvukem, s videem, ale především v tomto případě máme možnost sdílet tu knihu ve více formátech. Já tu knihu mohu nasdílet i v PDF formátu, i ve formátu filmu, podle toho, pro koho ji chci poslat dál, jestli to posílám na webové stránky školy, nebo pro babičku, nebo pro rodiče, pro spolužáky, anebo mám tu knížku v rozpracovaném stavu a chci na ní s někým spolupracovat. Tohle je opravdu námi doporučovaná aplikace, která je velmi intuitivní, má i verzi zdarma, která je trošičku omezená, můžete tam vytvořit pouze jednu jedinou knížku, ale i tak na vyzkoušení si myslím, že je to určitě stojí za to. Tak já bych poprosila o další slide a předám slovo Lence. Tak poslední částí, neboť ještě jsme poslední, když se nám podařilo trošku ten čas, s tím časem máme trošku teďko problém, poslední částí našeho webináře jsou další aktivity k podpoře čtenářství s využitím technologií, kdy se jedná o řadu aplikací, které doplní práci s textem zajímavou formou právě s využitím interaktivity a samozřejmě i také té možnosti spolupráce a sdílení, kterou technologie nabízejí. Poprosím o další slide, který se týká hlavně začínajících čtenářů anebo žáků s poruchami učení, kdy mohou využívat, ale také tvořit různé karty, takové ty flashcards, obrázky i bez, použít je na rozkrokování, čtení, ty slova se potom dají rozložit na hlásky, na slabiky, případně skládají věty ze slov. Ty karty mohou být buď z obrázky, anebo jenom takové ty s postřehováním těch slov. A aplikace, ve které je tvoříme, která se jmenuje Bitboard, má k dispozici asi 15 her, 15 aktivit takových drobných, ve kterých můžete s jedním a tím samým textem pracovat mnoha způsoby, vybírat různá slova, pracovat třeba ve spojení slovo obrázek nebo slovo a zvuk,
Takže zase pro všechny typy čtenářů, podle toho, jakou formu preferují, tak tam můžou právě procvičovat ten čtený text. Výhodou je, že při té vlastní tvorbě se dochází k takové té nenásilné fixaci těch slov a procvičování těch čtenářských dovedností. Vede to k lepšímu zapamatování procesu. Učení se v procesu tvorby je vždy rozhodně efektivnější. Dále můžeme využít různé audionahrávky, různé aplikace, které umožňují ten text nahrát a dále s ním pracovat. Poslech vlastního čtení pro zpětnou vazbu, nebo také zaznamenávání pokroku, kdy ten žák nebo jeho rodiče nebo učitel vidí, jak to čtení probíhá v září a jak se to zase posunulo třeba v prosinci. Je to jako motivace ke čtení. Děti můžou tu svoji nahrávku vkládat do úst různým postavičkám. Jsou takové ty známé talking friends, taková ta zvířátka, která vlastně mluví za ty děti. Je to zase velmi motivační a to procvičování čtení je takto daleko zábavnější. I ty malé děti mohou tvořit jednoduché plakáty na základě přečtení textu, vytvářet různé koláže z obrázků, ze slov, doplňovat jí nějakým audiem, vytvářet slovní mraky. Tady vlastně na tom obrázku je vidět slovní mrak z pohádky Budulínek, kdy zase jde o to, že buď děti vybírají a píšou nějaká podstatná slova, která se váží k tomu příběhu, nebo zase z toho slovního mraku vysuzují, o čem asi ta knížka bude. Ta aplikace se dá přizpůsobit, to znamená, že třeba to slovo Budulínek z toho můžeme vynechat, aby nebylo úplně jasné, o jakou pohádku jde a aby to vedlo právě k tomu přemýšlení a k tomu přemýšlet o tom, o čem asi ten text bude. Myšlenkové mapy. Zase aplikací na tvorbu myšlenkových map je spoustu a děti mohou ten text vlastně pomocí té myšlenkové mapy jakoby rozkrokovat a zase to porozumění potom je lepší. Mohou vytvářet různé interaktivní plakátky ve spojení právě s videem, s tou nahrávkou toho zvuku. Poprosím o další slide, kdy se to už bude týkat třeba těch starších čtenářů nebo těch pokročilých, kdy můžeme pracovat s textem třeba i ve spojení s metodami kritického myšlení, kdy takové ty tři fáze evokace, uvědomování si významu, reflexe můžeme využít pomocí nějakých aplikací v té fázi, třeba ujasňování si, co o tématu víme, formulování otázek a odpovědí. Využijeme různé grafické organizéry, některé z nich tady jsou také v ukázce naskenované, je můžeme vložit do aplikací, které umožňují anotaci, vkládání různých popisků, což je třeba aplikace Sketch, která tam je na ukázce, nebo Easy Annotate. Sketch existuje také pro více platform. Můžeme použít různé diagramy, kde je možné porovnávat nějakou situaci z textu, co se dělo třeba, já nevím, před nějakou hlavní zápletkou a po ní rozebírat vlastnosti hrdinů, popisovat, co je třeba v tom příběhu dobro, zlo, prostě pracovat s textem podle potřeby. Skvělé jsou určitě nástěnky pro sběr a třídění informací a materiálu, kdy vlastně v online prostředí je přístupné jak z počítačů, tak z tabletu a děti vlastně mohou vkládat jak informace textu nebo nějak si připravovat materiály jak před čtením, tak po čtení. Takové ty známé aplikace, jako je Linoid a Padlet, fungují právě pro webové platformy i pro tablety s Androidem a s iOS operačním systémem. Prosím, nechte to tam ještě, omlouvám se. Právě to k uvědomění si významu toho textu můžeme využít také různé screencastingové aplikace, jako je třeba Explain Everything, který umožňuje poznámkovat vložený text, nahrávat své čtení, složitější myšlenkové mapy umožní sledovat stavbu a strukturu příběhu. Dějovou linku můžeme zobrazovat třeba v aplikacích pro časové osy.
v té poslední fázi, kdy si žák třídí a analyzuje ty nové informace, čemu se naučil a upevňuje ty poznatky, doplňuje ty původní vědomosti. Dnes tady proběhl skvělý webinář Jitky Rambouskové věnovaný aplikaci TAK, kterou můžeme právě využít pro shrnutí a prezentování informací o knize nebo textu. Může to být také aplikace Thinklink, která umožňuje vytvářet interaktivní plakáty s využitím obrázků, videí, webových odkazů a textu. A samozřejmě se nabízí využití různých cloudových úložišť pro uchovávání a sdílených informací. Prosím o další slide, který už je naším posledním. No, předposledním. Rozvoj čtenářské gramotnosti je stabilně pro školy velmi nosné téma. V současnosti o to víc, že je zařazené jako jedna z klíčových aktivit výzvy 56 v podobě čtenářských dílen. Proto bychom rádi nabídli jako další inspiraci jak pro tvorbu vlastních knih, tak pro využití nejrůznějších aplikací právě pro rozvoj čtenářské gramotnosti, ať už pro čtenáře mladšího věku nebo starších čtenářů, které najdete na našem webu v podobě metodických námětů, ukázkových hodin, využití aplikací, ale i návodů, jak s aplikacemi pracovat nebo jak ji přizpůsobit. A samozřejmě spolu s tím nabízíme také kurz, který se zabývá podporou čtenářské gramotnosti. Všechno to najdete na našem webu www.i.sen.cz. Podobně jako tam najdete i odkazy, které jsme sem vkládali na chat. Srdečně vás na náš web zveme a poprosíme, pokud máte nějaké dotazy nebo pokud jsme se nějakého tématu dotkli málo nebo naopak hodně, pokud bychom ho mohli doplnit, takže poprosím. Jinak děkujeme, že jste vydrželi takhle dlouho. I přes naše technické potíže. Pokud tady nejsou žádné otázky, tak děkujeme za pozornost a loučíme se s vámi. Pokud na tuto otázku můžu odpovědět, tak tyto knihy děti tvoří v rámci v podstatě všech předmětů, nebo řekněme v rámci předmětů, v kterém si to ten pedagog s nimi naplánuje. To znamená, knihy děti můžou tvořit například i v přírodopise nebo v předmětu Člověk a svět. Takovou knihu můžou mít rozpracovanou i v matematice. To je podle toho, do jaké aktivity si ten pedagog tuhle tu knížku zařadí. Nemusí to být vždy jen čtení. Já jenom upozorním, že Iva odpovídá na otázku, ty knihy děti tvoří v rámci hodin čtení. Děkuji. Tady je asi podstatné si uvědomit, že práce s technologiemi by měla prolínat všemi předměty. Nemusí to být jenom v hodinách čtení. Tak já se naposledy loučím a velmi děkuji našim mentorkám Ivě Jelínkové a Lence Říhové za další výborný webinář. Takže děkuji všem, kteří vydrželi opravdu až do 8:30 skoro. A případně další otázky určitě vznášejte přímo třeba na nás. Shledla jsem tady ještě jednu otázku, která se týkala, jak často, už se k ní teda, jak často děti tuto aktivitu, jak často tuto aktivitu zapojujete do výuky. Zase to záleží na konkrétním učiteli. Rozhodně jako to není tak, že se u nás pracuje jen s iPady nebo tvoříme všechno digitálně. Samozřejmě používáme veškeré pomůcky klasické, jako jsou kartičky, jako jsou učebnice, sešity, ale samozřejmě jako zpestření
výuky, děti tvoří knížky a zase je to o tom, že tu knížku můžete mít rozpracovanou rok i dva, ta kniha nemusí být hotová za týden. Ty děti si do ní postupně přidávají. Může to ten pedagog pojmout i tak, že na konci každé hodiny jako shrnutí si děti vloží do té knížky to, co ten den probrali, obrázek, popisek, odkaz. Je to třeba 5minutová aktivita na konci hodiny. Využití u středoškoláků. Rozhodně si myslím, že by se určitě našlo, ale už to asi nebude jako podpora čtenářských aktivit, spíš jako podpora aktivit v dalších předmětech. Určitě takové ty další práce s technologiemi, typu rozebírání textu, vytváření nějakých dalších materiálů pomocí třeba těch časových os, myšlenkových map nebo interaktivních plakátů. Dovedu si představit, že naopak s těmi středoškoláky se tam nechá dělat spoustu takových složitějších věcí. Doporučuji znovu ten web Čtenářská gramotnost. Napadá mě třeba Lidka Kovaříková, to je paní učitelka z Moravské základní školy, která teda nepracuje na střední škole, je to základní škola, jsou to žáci druhého stupně, ale její tipy jsou naprosto perfektní pro právě pro rozvoj čtenářské gramotnosti. Najdete ji určitě na metodické portále, nevím teď přesně, jak se jmenuje ten její vlastní web, ale mimo jiné na webových stránkách Učte s námi je určitě odkaz na její práci. A děkujeme Jitce, že nám tam vložila odkaz na Lidku Kovaříkovou. Jinak já si dokážu představit i na té střední škole, že ta kniha vzniká jakoby v rámci nějakého projektu jako ucelení nějaké práce. Jo, jakoby třeba prezentace mojí práce nebo prezentace nějakého projektu, určitě jako týmová práce nebo vůbec představení školy a tak dále. Pořád tam bych to viděla jakoby ucelení něčeho. Shrnutí. Další odkaz, pokud můžu Jitku Rambolskou poprosit, mě ještě napadá Lukáš Bajer a jeho aktivity ke čtenářství, který také na jeho webu můžete najít spoustu inspirace. Moc tady děkujeme za spolupráci a za vyřešení technických potíží. Tak já taky děkuji a oficiálně uzavírám. Děkuji, nashledanou, dobrou noc všem. Dobrou noc.